Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 10. dubna 2020 a vy posloucháte zprávy ze studia Kladno. Nejdřív uslyšíte průlet koronavirovým světem k 10.4.2020 odpoledním hodinám, neboť čísla se neustále mění. Jedná se o testované jedince, realita je horší. Celkový počet nakažených ve světě je 1.595.350 nakažených. Zemřelo 95 455 lidí. USA stojí na vrcholu žebříčku. Ten žebříček bude obsahovat 10 nejvíce nakažených států. Takže USA mají 461 437 infikovaných, 16 478 mrtvých. Druhé Španělsko. 153 222 infikovaných, 15 447 mrtvých. Třetí Itálie, 143 626 infikovaných, 18 279 lidí zemřelo. Čtvrtá Francie, 118 781 infikovaných, 12 228 lidí zemřelo. Páté Německo, 118 181 infikovaných, 2607 lidí zemřelo. Šestá Čína, 82 883 infikovaných, 3339 lidí zemřelo. Sedmý Irán, 66 220 infikovaných, 4110 lidí zemřelo. Na osmém místě Velká Británie, 65 872 infikovaných, 7993 lidí zemřelo. Deváté Turecko, 42 282 infikovaných, 908 lidí zemřelo. Desátá Belgie, 24 983 infikovaných, zemřelo 2523 lidí. Česká republika je na 28. místě ve světě v tomto neutěšeném žebříčku zemí s nejvíce infikovanou, tedy testovanou nákazou koronavirem. V České republice je zjištěných 5589 pozitivních lidí, mrtvých je 113, 309 lidí se uzdravilo. Romské spolky varují před nákazou koronavirem u rodin vracejících se do romských komunit v České republice v rámci Brexitu. Jedná se zejména o Ústecký a Moravskoslezský kraj. Po Brexitu se vracejí do Evropské unie dlouhodobě žijící občané. K nákaze již došlo na Slovensku, kam se vraceli lidé právě z Velké Británie a kde v infikovaných vesnicích byla vyhlášena karanténa. Takže to hrozí i u nás. Jak to vypadá u nás v Čechách s rizikovými občany? Ubytování bezdomovců nám dává naději na přežití, říká hoteliérka. Síť Bohemian Hotels and Hotels se domluvila s pražským magistrátem a 4 z jejich ubytovacích zařízení nyní fungují jako bydlení pro lidi bez domova. Poskytla tak přístřeší více než 200 lidí. Poplatek, který hradí hlavní město Praha, pokryje řetězci náklady na ubytování a poskytne práci a mzdu alespoň části zaměstnanců. V rozhovoru s ČTK to řekla výkonná ředitelka Boho Corporation Babeta Schneiderová. V další části se podíváme na informace od Boženky Weitingerové, které jsou z 9.4.2020 z nočních hodin.
Vědci informovali o jiné stránce pandemie koronaviru. Epidemie poskytne dodatečný impuls pro aktivnější rozvoj a aplikaci nových technologií. V Rusku byly zveřejněny regiony, kde bude složitější vypořádat se s koronavirem. Ve středu se Vladimír Putin setkal s gubernátory regionu, aby projednali opatření v boji proti šíření koronavirové infekce. Je to velmi tvrdá rána. Mišustin informoval, jaký vliv bude mít koronavirus na ropné příjmy. Předseda ruské vlády zdůraznil, že úřady počítají se součinností poslanců. Srbský prezident oznámil, že jeho syn onemocněl koronavirem. Test na koronavir ukázal pozitivní výsledek u staršího syna srbského prezidenta Aleksandra Vučiče. U pacientů, kteří bez příznaků prodělali onemocnění koronavirem, byly objeveny změny na plících. Svědčí o tom výsledky výzkumu japonských vědců na vzorku cestujících z Diamond Princess. Chci být na Ukrajinu hrdý, bývalý poslanec trpí kvůli úspěchům Ruska. My nepotřebujeme prezidenta v roušce sedícího v luxusní prezidentské administrativě. My potřebujeme prezidenta v pracovní helmě, který buduje zemi. Pod záminkou pandemie USA ruší podporu svých hlavních spojenců v Sýrii. S odvoláním na oficiální představitele státního departmánu USA o tom píše americký list El Monitor. Ukrajina, podezřelé kroky úřadu během pandemie koronaviru, venku řádí pandemie a Ukrajinci jsou znovu podvedeni. Anatolij Šarý kritizuje nakládání ukrajinských místních úřadů s veřejnými penězi. Katastrofální riziko pro Rusko, ohroženy jsou desítky milionů lidí a budoucnost země. Pandemie je velmi vážná výzva, test na efektivitu současných systémů řízení státu. Smrtící virus ničí své tvůrce. Obrovské rozšíření koronaviru ve světě ponechalo poněkud ve stínu otázku o původu COVID-19. V USA doufají, že si světová veřejnost nevzpomene na článek uveřejněný v mezinárodním časopise Nature z listopadu 2015, ve kterém američtí vědci se chlubí svými experimenty s netopíry. Text obsahuje informaci o tom, že byl izolován nový druh viru nebezpečného pro člověka. Zkoumali jsme virus SHCO-914, který byl objeven u netopírů čeledi Rhinolophidae vrápencovití, žijících v Číně, a vytvořili nový hybridní virus sestávající z povrchové bílkoviny a základu viru atypické pneumonie SARS, který byl adaptován pro imitaci lidského onemocnění. Virus infikoval buňky lidských dýchacích cest, psalo se v materiálu. Bylo oznámeno, kdy létající radar A-100 doplní řady ruského vojenského letectva. Na A-100 je namontovaná kapotáž s jedinečným anténním systémem a nejnovějším radiovým zařízením. Do pravoslavných Velikonoc Donbas a Ukrajina dohodli výměnu zajatců. Informovala o tom představitelka Doněcké republiky v humanitární podskupině zmocněnkyně pro lidská práva v republice Daria Morozova. Nikdo neopouští naše oddělení jinak než v pytli pro mrtvoly, říká zdravotní sestra z New Yorku. Nikdy jsem neviděla nic podobného, nikdy jsme neléčili lidi, kteří jsou zároveň tak zdraví a zároveň tak smrtelně nemocní.
U obyvatel Moskvy byla diagnostikována psychická porucha spojená s koronavirem. Za první dny fungování psychologické pomoci se na specialisty obrátilo o pomoc zhruba 200 lidí. Americká rozvědka se o nákaze virem ve Wuhanu dozvěděla už v listopadu, hlásí CNN. Zdroje této televizní stanice tvrdí, že výzvědné agentury už dávno dopředu chápaly rozsah blížící se krize. Unikátní technologie léčení COVID-19 začala být využívána v Moskvě. Místostarostka Moskvy Anastasia Rekova oznámila, že už 11 pacientů bylo vyléčeno pomocí krevního plazmatu odebraného lidem, kteří překonali koronavirus. Protilátky obsažené v krevní plazmě vyléčených lidí napadají koronavirus i v těle těžce nemocných pacientů. Svět se noří do nejhlubší krize od dob Velké deprese, píše Bloomberg. Ztráty světové ekonomiky v důsledku koronaviru se odhadují na 5,5 bilionu dolarů. V květnu by se v Rusku mohl objevit lék na koronavirus, říká profesor Ruské akademie věd. Dnes tento preparát je jediný, který ministerstvo zdravotnictví v Číně doporučilo k použití. Generální tajemník OSN a Trump si na dálku vyměňovali názory. Generální tajemník OSN Antonio Guterres odpověděl na kritiku práce Světové zdravotnické organizace ze strany amerického prezidenta. The Wall Street Journal odhaluje Trumpův plán v ropné válce. Připomeňme, že prudký pád cen zdrojů energie vedl k vážným problémům u amerických výrobců břidličné ropy. Odvody a demobilizace během epidemie koronaviru v Rusku. Absolventi středních škol, kteří podléhali odvodové povinnosti, nebudou povoláni do služby a dostanou možnost složit jednotnou státní zkoušku, tedy maturitu, a začít studovat na vysokých školách. Ministerstvo zdravotnictví Ruské federace aktualizovalo seznam léků pro léčení COVID-19 a varovalo před klimatizací, která v nevětraných místnostech může efektivně šířit koronavirus. Na západní Ukrajině se chystají vyhlásit zákaz vycházení. Na setkání s premiérem Denisem Šmigalem bylo starostům oznámeno rozhodnutí o prodloužení karantény do začátku května. Evropská unie vyčlení jiným zemím 20 miliard pro boj s koronavirem. Ukrajina dostane pouze almužnu. Evropská unie bude pomáhat nejzranitelnějším zemím Afriky a zemím sousedícím s Evropskou unií. Stamiliony lidí se mohou ocitnout v bídě kvůli pandemii. S touto prognózou vystoupilo Mezinárodní sdružení organizací pro boj s chudobou Oxfam. Moskevský starosta Sobjanin slíbil tvrdé trestání řidičů porušujících karanténu. Starosta zdůraznil, že nejde o trestání všech majitelů aut. Rusko a Saúdská Arábie se dohodly na omezení těžby ropy, píše Wall Street Journal. Saúdská Arábie sníží objem těžby o 4 miliony barelů za den oproti dubnovým hodnotám. Putin odvolal náměstka ministra vnitra. Prezidentský výnos byl zveřejněn na portálu s právními informacemi. Saúdský princ byl hospitalizován kvůli koronaviru, píší New York Times. Stejnou diagnózu má už několik desítek dalších členů královské rodiny.
Američtí vědci zveřejnili katastrofickou prognózu ohledně koronaviru. Nepředpokládají, že s příchodem teplého období roku se šíření koronaviru nového typu zastaví. Nemocný britský premiér Boris Johnson, nakažený koronavirem, byl propuštěn z jednotky intenzivní péče. Na závěr aktuální zpráva ohledně výskytu koronaviru v Rusku. Rekordní přírůstek a překonání hranice 10 000 nemocných. Za celou dobu epidemie v Rusku zemřelo 76 pacientů s COVID-19 a uzdravilo se 698 lidí. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.